přátelé, máme tady Mišpulíka srdíčkového, krásného kocourka. Já vám k němu řeknu víc. Chlapeček, protože jsme ho nemohli přijmout do útulku, požádali jsme tetu Markétku ze Strašeckého depozita. Byli jsme plní v tu dobu. A on se zhruba po týdnu a kousek dostal k nám na základníčku, tam, kde měl být zpočátku přijatý. Takže tetě Markétce děkujeme a tak dále. Teta vám tam psala popisek, v jakém stavu se kocourek nacházel, že vlastně zapáchal hnisem, že to nebylo jednoduchý, že zkrátka dobře tu svoji cestičku neměl jednoduchou. On se tam přitoulal na zahrádku moc od nepaní, která nás v minulosti kontaktovala, a tak vznikl celý vlastně příběh a my jsme požádali tetu Markétku, pak už to znáte. No a zapáchající hnis tlamičky, on je to starší kocourek, zapáchající hnis z oušek. Když se ten hnis podařilo potlačit, zjistilo se, že v obou ouškách jsou útvary. A teď co? Je to polyp, říká se, že jsou to polypy, když je to v obou ouškách. Může tam být ale jeden polyp v jednom oušku, pak útvar. A záleží, jestli je to hloubkové, musí se zasahovat do ušní buly, anebo se nezasahuje do ušní buly. Přátelé, ten případ je velký a my vůbec nevíme, co k tomu dodat, co říct, protože nám prošly teďka tlapičkami popeluška, micínek, kočičky s útvary v ouškách. A když tam měl micínek polyp, tak měl zase na druhou stranu v bříšku vlastně lymfom a tak dále. Setkáváme se tady s brutálními případy, ale to neznamená, že nějaká kočička nemůže mít šanci. Vzpomeňte si na Horymírka, ten byť by měl zhoubný nádor, nebylo to hloubkový, odstranilo se vlastně z ouška ten útvar, odstranil se zvukovod a kocourek šťastně žije v novém domově. Nevíme, jak tohle to dopadne. Kocourek je mazlivý, hezký, krásný, uvidíme, dáme mu šanci a uvidí se, jak to bude dál. A pan doktor Jirka Boštička hned, jak se podíval vlastně do těch oušek a už tam nebylo to hnisání, tak viděl, že zkrátka dobře tam ty útvary jsou. Odebral vzorky z obou oušek a vlastně zaslal je k histologii a ještě, protože chlapeček, jak už to bývá, on nemá v pořádku krevní zkoušku, tam je zase anémie a tak dále, takže my opět zašleme vlastně anemický profil k prozkoumání. Přátelé, držte tlapičky Mišpulíkovi, srdíčkovému, budeme vás o něm informovat a těch smutných případů, které se k vám nedostanou, nebo se k vám dostanou třeba jenom prostřednictvím živého vstupu na Facebooku. Těch tady chodí opravdu velká spousta a je zkrátka dobré vědět o těch kočičkách, které se třeba v podstatě nemají šanci ani takto na ten webík dostat. Je to starší zvířátko, zůbky nemá hezky. Uvidíme, srovnáme kocourka, uvidíme, co vyjde v histologii. Ani kdyby to byl zhoubný nádor a nebylo by to ve stavu to zvířátko, v jakém byla třeba popeluška předtím, než jsme to věděli, tak ono vždycky záleží na mnoha faktech a tak dále, co a jak a co. A podle toho se budeme odrážet dál a ten příběh se bude dál odvíjet. Děkujeme, přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, zveme se zase.